Čekala to porota, čekali to diváci v divadle a čekali ste to i vy. Áno, vrátil sa Pátrovič. V súťaži Československo má talent som po tretíkrát. To už poznajú všetci, aj malé deti. Atmosféra pred troma rokmi a teraz je úplne iná. Už je to lepšie. A myslím, že mám zásluhu na tom aj ja. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se máte? Už vás obejmu takto. Dobrý večer. Vypadáte dobře. Líp než minulý rok, jste opálenější. Vďaka Bohu, já hovorím. Je tu trošku teplo, ale doufám, že to zvládneme. No, tak minulý rok tady bylo hůř, podle mě. O pol osmej jsem tu vol a já jsem toho vedoucího, čo má na starosti tuto budovu, zavolal, zobral klúče a otvorili jsme všetky spodné dvere. Na to by nebol nikto asi prišiel, lebo by to bolo jak aj v lani, jedny dvere otvorené a nič viac. Dobrý večer. Dámy a páni, standing ovation vrátane Martina Dejdara. Patrovič, ja to nechápu. Naozaj bude hlasiť znovu? Áno. Nepočul som, prosím. Čo ste povedal? Jestli ste sa prihlásil znovu. Po pesničke, dobre? Rozhovor až po pesničke. To je šéf, panečku, to je. Co tedy budete zpívať? Vy ste chcel predstaviť písničku? Je to písnička Zvonky štěstí. A tam by som... Prekvapenie. Kde pak ty ptáčku sa zmenilo na Zvonky štěstí? Lebo ja, ako viete, aj v lani, ja obľúbujem písne Karla Gotta. Sice sme v loni nenašli hnízdo, kde ptáče ho má, no, ale... tak to hnízdo možno nájdeme neskôr, ale podstatné je, že som sa dopočul, že Karlovi sa to páčilo, hoci to bolo na 50%. Mm-hmm. Pátrovič in the house. Soustreďte sa! Svívám rád. Jo, bude Darinka? A je to na mě, doufám, znát. To je výborný, ale to je mák. Svívám rád. To je ako plný playback tento rok, alebo... Ne, on bude spívať Darinku. On bude spívať Darinku? Áno. Určite. Určite. To je duet, kluci, to je duet. Sám za duet? Spievanie mám zo všetkého najradšej. A ses lepšil, hele. Trošku. To už nemá chybu. Sú moje piesne najkrajšie. Darka, sorry. Spievaniem. Som akom rozprávko pomsne. Super je, letos, fakt. Zvonky šťastia. Aj pre mňa kakne krásne snie. Vyznanie. Krásne snie. Krásne znie táto melódia, ozaj zázračne. Poslouchám, ach, vie se mi trémol hlas. Zvonky štěstí, pomoc. Ja slyším zpívat v každém z nás. A zpívá už jako Karel. Poslouchám, ach, vie se mi trémol hlas. Zvonky štěstí, já slyším zpívat každém z nás. Zpívání a to máme společné. Zpívám rád a to je právě báječné.
častokrát, když celý kraj šel písní spát. Zvonky štěstí, já slyším nám se zní a hrát. Tak jsem s ním byl na pódiu. Byl jsem s ním na pódiu. Zpíval hezky leto. Tak Joško to dal. Leto zpíval, má hlas Čeček. Bylo to velmi originální, já říkám ano. Vďaka, úprimná vďaka, ano. Pan Patrovič, nie. To je ono. Takže máte jedno ano a jedno ne. Je pravda, že jste velmi výjimečná bytost. A že jste člověk, kterýho si každý musí zapamatovat a každý ho svým způsobem má chuť vidět zas. A protože jsem viděla, jak vás přivítali, když jste tady byli, tak vám říkám jo! Fotečku a fotečku a úsměv. Dovidenia. Teraz poprosím Boha o víťazstvo. A budem sa snažiť za každú cenu.